Ahoj, dneska jedeme za jedním velice známým českým aktivistou. Jehož jméno není radno v českém mainstreamu vyslovovat a ještě hodně dlouho nebude. Jedeme směrem České Budějovice a já jsem zvědavá, jestli fakt náhodou ten člověk nemá čertí rohy a kopyta. Jedeme za Martinem Konvičkou. Ty jsi nebyl dlouho nikde vidět, teďka mám pocit na to, jak jsi byl vidět dřív, ještě třeba před takovými 10 lety. Co se stalo? Hele, to je úplně jednoduché. Někdy začátkem doby covidové, to znamená nějaký únor, březen 20, tuším, jsem přišel o facebookové profily. Aha. Jo? A já teda pořád tam nějak existuju, ale normálně jsem to jednou zapnul a už jsem jako neexistoval. Jo? Aha. Vysvětlení, to oni nedávali. Jsem se asi nikdo neobtěžoval. Ale souvislost nám, jo. To bylo, když tehdy si pamatuješ na řece Evros, když Turci se táhli, nebo ti migranti turečí se táhli do Řecka. Toho bylo hrozně jaro moc 20, takovýhle událostí. Tak tohle je jedna z těch prvních. A tehdy bulharští nějací, nevím jestli stát, nebo jak je spláchli těma přehradama. Jo, to si to mě něco říká. A já jsem tam prásknul jenom komentář, bude se koupat. A už jsem jako neexistoval, jo? Číření nenávisti nebo co. Ono je zajímavé, že člověk si dovoluje někdy jako ledacos a projde mu ta pak taková v podstatě neškodná blbost, že jo? Že jsem to oni sám fakt koupali, že jo? Takže to byla taková ta tvoje poslední facebooková kapka doslova a do písma. No ne, jak já jsem na Facebooku změnil pohlaví a barvu pleti, že jo? A taky jsem, pořád mám ještě takový ten, jak se říká, politicky, tu veřejnou postavu nebo co. Tak to můžeš, ale, to ti dovoluju. To řídí ta Černoška a je to ale tak, že to má malý dosahy, jo, tam prostě se jenom tak, to musí vlastně člověk aktivně hledat, aby to našel, že jo. No a jinak, co jinak, no? No počkej, ty říkáš, to řídí Černoška, to proto, že prostě samozřejmě... No protože jsem změnil barvu pleti. No protože oni mají takové jako tyhle osoby podobného etnika, mají jakoby... Myslíš nějaký privilegia na Facebooku jsou? Ne, to jenom jako jsem změnil tu barvu pleti a pohlaví, no. Jako. Jo, takhle. Prostě že to teďka jde, takže tam nejde o nic. Ale nemůžu se jmenovat Martin Konvička. No, to jako, jasný. Prostě, ne, a já jsem chtěla narazit na nějaký narazit. Narážíme na další téma. To je prostě tvůj vztah k lidem jiné pleti. Jo, protože se o tobě píše, že jsi rasista, xenofob. Já jsem černoška, já nemůžu nikomu. No, ne, tak já se chci zeptat právě, ty máš jako k takovým lidem nějaký... Nebo takhle, já jsem taky taková tmavší, nevadím ti. Já myslím, že, podívej, já bych ti mohl vyprávět o vztahu k lidem jiné pleti, ale co kdyby to udělala manželka, rozumíš? Tak jo, já bych takhle. To jako vynechal tady. Jo, takže počkej, jsou to nesmysly tohle, jo? Co? Já to chci, aby to zaznělo, prostě jako, je to pravda, nemáš rád jako jiné odstíny pleti, nebo jsi xenofob? Máš pocit, že tě jako nemá rád, nebo jako... Je to pro ty lidi, víš, já chci, aby to zaznělo, jak to cítíš, jak pro to... Pro ty lidi. Myslím si, že bys si se sebou nesešel, kdyby si... Jak když jsem úplně poprvé... Jako úplně fakt začínal aktivistovat, jo? Varovat proti islamské expanzi, tak můj úplně první blog na iDnesu, o ty jsem přišel taky, samozřejmě dávno, jo? Se jmenoval Je odmítání islámu rasistické, dotazníkem. Tam jsem prostě argumentoval, že naopak, že se hlásím nebo řadím k lidem, jako je Ayaan Hirsi Ali a mnozí další, teď nebudu ty jména tát z klobouku, mnozí další v podstatě lidí jiné barvy pleti než bílé, kteří tohleto svinstvo odmítli. A pro mě velmi důležitou, jako takovou skoro můzou byla arabské děvče, že jo, Pavlína se jmenuje, to ona ještě pořád žije. Ano, existuje tady mezi námi. A jo, pozdravme ju. A ona vlastně byla, nebo je, protože nezmizla nikam, Syřanka, že jo. A já jsem tam měla vlastní prvoplánovou, jako na vlastní kůži, abych tak řekl, zkušenost s mohamedánstvím, ne někde v Syrii, ale tady v Brně. A to mi tehdy ukázalo, to bylo už dost dávno, 10 let, jo. To mě tehdy varovalo, že to, co známe, to je teda sranda. Teď se nám to stříhlo, takže Pavlína, že jo, to byla v podstatě ten její příběh, nebo případ mě varoval, že to, co jsem znal jenom jako někde z novin, že se děje vyprávění, ze čtení. Že se děje někde v Holandsku, takže se prostě děje tady. A takže jako,
rytíř Arabega Černošek, jo, tak jsem si připadal a tak si připadám pořád. Takže naopak, že se jako zachraňoval dívky. No ne, zachraňoval, to je silný slovo, ona by se zachránila sama, jo, ale byl jsem po ruce, řekněme. No a to je právě ta moje další otázka, jak to vlastně všechno začalo, protože ty jsi známý jako, no, můžu začal... říct, protiislámský aktivista? No podívej, začalo to přesně takhle, jo, že jsem se seznámil s touhletou Pavlou někdy, stupně náhodně jako, a povídali jsme si o životě. A já jsem jako hodně věděl o tomto problému jako s machometánstvím, jo, ze studia, z literatury, trošičku i z cestování, nelíbilo se mi to, jo. A říkal jsem si, tohle až se objeví tady, tak se snad tomu někdo postaví, nebo tak. A zjevně to tady bylo, zjevně se tomu nepostavoval nikdo, nebo no, tu a tam někdo, jo, tak jsem se prostě k tomu postavování přidal, no. Ale já teď musím zmínit jednu věc. Já jsem se dívala, než jsem se měla na nějaký říká, články o tobě, nějaký tvoje aktivity, co jsi dělal, a našla jsem na jednom videu. Ještě musím říct, že těch videí je strašně málo s tebou, protože jsou všechny cenzurované a nejsou. K tomu se taky dostaneme. Ale já jsem na jednom z videí našla na nějaký tvojí demonstraci. Prosím tě, tam se vám byla Jana Černochová. No jasně, no, to bylo veliký s Janou Černochovou. Dnešní vlastně paní, jak jí říkají, bohyně války. No, já si myslím, ministryně spíš války. Taková koza válečná, jo. Já nechci se, já ne, nechci ne, nějakým invektivům, jo. Budem hodný. Jako on. Ale takže jo. Ona je prostě taková popletená holka, jo. A já bych řekl, že bezpečně vím, že ju tam tedy přitáhla Jana Wolfová. A bylo to jedno z úplně prvních veřejných vystoupení tady jako... Paní ministry. To si nemyslím, ona už byla poslankyní tehdy, starostkou Prahy 2 a tak dál, jo. Ale že ona pak prostě tak hledala, kde by našla ty správné militanty, to tak nějak jako víme. No, protože to je hodně starý video, já jsem přiznám, nejsem úplně, neznám její kariéru přesně. Takže už 14 nebo 15. 2015. 15, ano, takže leden 15. Takže se zapojovala tehdy a jako jste se i znali? A... No, oni, jako oni potom, třeba? Jo, osobně jsme si volali občas a tak. Jste si volali, a dneska asi už tě asi nezavolá, víte. Ty dívej se, mi to jako nechybí nějak zvlášť, jo. Ale teďka v současnou chvíli, v tuhle dobu, se angažuješ dál pořád někde jako ještě? No podívej, já pořád chodím do práce a protože učím mladé lidi, tak už tím se angažuju. Ty učíš lidi, viď? No jasně. Jsi vysokoškolský učitel, že? No jasně. Jak je tohle možný, prostě jak nám tady takový extremista může vyučovat? No já se obávám, že to je naprosto zásadní, teď jako beze srandy, jo, protože dokud ještě ten systém... Hele, tak to extremista. Je třeba no mluvili, tak, mluvili tak o tobě. Hlavně, ale kdo? Jo? Je třeba si uvědomit, kdo tady dělá to prostředí. Jo? V zásadě pár mediálních hysteriků, kteří to opisují jeden od druhého, jo? A kteří, když ty lidi znáš a ty je znáš, jo? Tak v podstatě člověk by si od nich jako vodu nevzal. Jo? Protože je to prostě banda naprosto pomatených, zmatených, stádních, jak říká přítel Ampl, nepříliš přemýšlejících pitomců, jo. Ale protože hold jako do toho nevidí, řekněme, občan prostý, jo, nebo kdo nevidí do tady toho systému, tak pak slyší ty názory, že jo, v televizi, v novinách a tak, a dělá si je, protože prostě jinak to nemůže, to říká to novinář, píšou to v respektu, že jo, ale normálně v práci a tak, to konám svou práci, ale to je někdy sranda, protože mimochodem, nedávno se s ním setkal, ne já jsem pouhý docent, jo, a zabíječ much, ale kolega, který je profesorem a dokonce ředitelem nejmenovaného akademického ústavu, a taky mu na Facebooku, kde prostě provokoval, scenzurovali nějakou naprostou pitomost. Ani to nebylo nějak jako, a on říkal, jak je to možný, jo, jako, a kde se člověk odvolal, zjišťuje, že to ne, že prostě to, že jseš, to, že jsi v systému naprosto zavedený jako ředitel, jo? Říkají ti pane profesore, zvou tě do nějakých vládních rád, jo? A tak. Tak potom prostě nějaký algoritmus nebo kretenský prostě snaživej cenzor tě sejme jak malého kluka, jo? A na to ten systém samozřejmě. A vlastně mediálně tě jako začne likvidovat. Tak jeho ještě ne, jo? Ale ono to přijde, jo? Protože ono to je strašně jednoduché. Jo? V tomhletom fašistickém režimu, který tady máme, se člověk buď naprosto přizpůsobí, jako stane se takovou jakou ohnutou mrvou, jo. Anebo se dostane do hledáčku, že jo, sama to znáš, jsi v hledáčku. A jakmile jsi v hledáčku, tak jediná možnost je to ignorovat, jo, protože co?
Už jsem hledáčku a my jsme teďka underground, no, takový. Underground. Ale ono se to nedá s tou dobou jako moc srovnávat, jo, protože jde o víc, jo, tak to. My se můžeme tady bavit o machometánech a tohle, ale v zásadě svět se úplně vymkl z kloubu, ty to víš, já to vím. Hele, k tomu se dostaneme, já bych to chtěla postupně, jako mě zajímá strašně všechno a nevím, jak to stihneme tady za těch pár minut, tak co máme stihneme, na tom. Tak to stihneme, víš. Ale ještě bych se chtěla dostat k jádru toho, co ty si vlastně tehdy chtěl změnit, když jsi byl teda aktivní, měl jsi i politickou stranu, že jo, snažil jsi se kandidovat. Co bylo tvým záměrem, kam jsi chtěl, aby ta to jsou ty změny spěly? To jsou silná slova, protože z toho zpětného pohledu to vypadalo všechno úplně jinak, ale na samém začátku. Aby se tady začalo otevřeně mluvit o tom, že ta islámská migrace je nebezpečí a že prostě je nepřípustná, protože jinak se ta společnost posune tam, kam se nakonec západoevropské společnosti posunuly a všichni to víme a naše společnost to míří rychlým tempem. A byl jsem takový jako, nechci říct ani dál, ale symboly jsou důležité, jo? Co je přípustné říkat ve veřejném prostoru a tak dál. Takže mi hodně záleželo na tom v podstatě změnit ten, jak by řekli dneska, jak by řekli intoši diskurs, jo? Aby se mohlo otevřeně říkat, že já nevím, to mohamedánství je podivnej, úchylnej kult, který nemá nic společného s nějakými hodnotami, není to víra jako každá jiná a tak dál. Ale to bylo na samém začátku, jo? A to se myslím jako povedlo, jo? Nejenom mě, samozřejmě pozor, nejenom mě, ale mnoha dalším. Ale, takže na to si chtěl upozornit. No upozornit a samozřejmě jsem se tím taky velice dobře bavil, jo, co si budem povídat. Ale pak tam byla jeden důležitý aspekt. Ono, když začneš tyhle věci vnímat, u mě to bylo machomedánství, u někoho jiného to může být, já nevím, současné válečné běsnění, jo, tak najednou člověk, a na to ti určitě říkala spousta lidí dalších, jo, odkryješ jeden nebo dva průšvihy, jo, a najednou vidíš, že ta společnost je prohnilá, jo? A je prohnilá zejména v tom, jak je brutálně pokrytecká, jo? To machometánství je dobrý příklad. Najednou se proti tobě stavěli lidi, kteří, dá se říct, když se s nimi bavíš takhle někde osobně nebo u piva, tak mají stejný názor na všechno, ale veřejně se proti tobě potřebovali postavit. To taky. Proč myslíš teda? Proč myslíš, že se to vadí? Prostě stádo otroků, jo? Prostě to, co bylo, protože to nebylo zrovna populární téma, takže se do toho nemohli zapojit. Normální stádo, bohužel, což jsme viděli potom opakovaně, a já jsem dost jako za poslední dobu ztratil některé iluze o nejen o tomto národě, ale o evropských národech, řekněme. Takže rozebírat, proč se to stalo, lidi se takhle prostě chovají, jo. Nezapomeň, že pořád jsme prostě taková jako hloupější opice, protože kdyby jsme nebyli hloupá opice, tak zůstaneme v tom pralese a že jo, nestáváme se lidmi a měli bychom pohodu, žrali bychom někde lístí a No, přes tady ten všechen tvůj aktivismus, to nakonec dospělo k tomu, že ty jsi vlastně takový ten, ty jsi průkopníkem, že to řeknu, jakoby trestního stíhání za komentář na Facebooku, za... No, jo, taky, je to tak? Taky, co všechno se dělo vlastně, co kvůli všem? Co se všechno dělo, hele. Kvůli čemu po tobě šli, jako? Dělo se to, že na mě bylo vytaženo cosi, jo, a ono to šlo ruku v ruce s tím rozvratem toho politického aktivismu a tak, který ale s tím nesouvisel. Ale když se ptal na to trestní stíhání, vyměnil jsem postupně 4 právníky. Jo. A z různých důvodů, všechny zadarmo teda, jo, a děkuju jim teďko na místě, jo, nebo občas někdo si nechal zaplatit kafe, jo, ale prostě bylo to opravdu od nich velice hezký. Nechci zmínit, nebo to nechtějí. Hele, já bych je teďko zmínil, ale já se bojím, že zkomolím nějaké jméno, nebo... Jo, tak nebo to, že, jo, pak klidně třeba potom můžeš dopsat, jo, ale rozhovor prostě venku. Oni vědí, jo. Ta Černoška to potom může pak napsat, ten rozhovor na Facebook. Oni vědí, ale ono to je jako tak, že všichni 4 právníci měli takovou strategii, a byť se třeba nemohli přijít na jméno navzájem, jo, ti právníci, tak měli strategii v zásadě nedělat hrdinu někde nějakým monster procesem, budeme protahovat a zatloukat. Jo, budeme protahovat a zatloukat. Takže to nakonec skončilo 2 roky poté na nedostatku důkazů. Jo. A hezky ale je, že ti poslední 2, ty zmínit můžu, jeden se jmenoval doktor Nedorost a druhý doktor Hála, oba z Brna, z hodou okolností, tak
ona, takže ne všechno pro ně je špatně, jo. Ale tihle dva týpci, on totiž advokát má právo vyslýchat svědky druhé strany, jo. Musí si zavolat policajta a najít si toho svědka a pak prostě může si přivolat na policii jako toho, jo. Tak jako v americkém filmu, no, se to ku podivu děje. A tohle oni dělali a postupně si tam přibývalo těch svědků, jo. Takže tam svědčil Rebenár, Cemper a tihle ti lidi, já jsem ani nepřečetl tu druhou půlku toho spisu, kde byly výpovědi těchto těch borců, protože to bylo... Kuriozita. Oni to popsali jako bramboračka, že ti borci totiž vlastně nevěděli, proč mě někdo udál a kdo mě udál a kdo to viděl a tak. A začali se jakoby navzájem předtím, protože to je novinka pro ně, že jsou předvoláni a je tam nějaký advokát a nějaký policajt. Takže se před tím soudem špičkovali, kdo na tebe před soudem, na těch fízlárnách. Oni prostě to bylo tak, že já nevím, nějaký ten týpek bydlel někde v Teplicích, tak advokát zajel do Teplic, jo, a tam s policajtem si předvolali toho svědka na fízlárnu teplickou. A ti, jako ty multikulturní hvězdy, se začali na sebe žalovat navzájem, jako jo. Jako to já ne, to vymyslel tam Cemper, že uděláme tohle a tak, jo. A tímhle vyrobili naprostou bramboračku a my jsme se nakonec na ten proces už i těšili, protože oni by tam zase museli všichni chodit, jo, tihle borci. Jo. Takže se byli zvědaví, co prostě zase z toho... No byla by to velká komedie, jo, ale to možná... Co ti hrozilo při tom, jako... Mám pocit, že 3 roky natvrdo, ale to jenom v nejhorším případě, jo. To ještě byla, rozumíš, to ještě byla lehká doba, jo, dneska už by za to rovnou stříleli, podle mě. Jasně. A ještě jsem se chtěla zeptat, tobě to vlastně ohrozilo i teda tvojí práci a to je teda vysokoškolský učitel. Ono to je jinak, jo, ohrozilo, já bych řekl, že neohrozilo. Opět ale veliké, řešilo se to tvoje existence opět na tom? Veliké díky za, nechci říct podržení, ale za férové jednání tehdejšímu děkanovi, tehdejšímu rektorovi, tehdejší děkance, jo. A zase nebudeme je jmenovat, oni vědí, ale způsobovalo to takové jako nepříjemnost, že se musela sejít nějaká etická komise. Jo. Dneska už mají fakulty. Něco jako s panem Ševčíkem, že? No jasně, jasně, to bylo takové jako... A teď ta etická komise, že jo, chápeš, co to je? Máš univerzitu, tam jsou nějaké fakulty, tak tam z každé fakulty pozvou někoho, jako že bude teda v té etické komisi. Jo. A teď oni to nebyli vůbec zlí lidi nebo tak, ale většina z nich vůbec nechápala ten problém, nic o něm jako nevěděla. Teď tam prostě sedíš půl dopoledne, musíš tam jako toho kolegu vyslýchat, jo. Je to, celá tahle buzerace je prostě hlavně ponižující pro všechny kolem. Pro všechny, kdo se to účastní, i ta pro komise, všechny že? Kolem, samozřejmě, jo. Takže k tomu jsem se chtěla dostat a pak mě zajímalo teda ještě, kde všude jsi se setkal s tou cenzurou, protože jako jsem říkala, než jsem za tebou jela, tak jsem si chtěla poslechnout nějaký video, nějaký tvoje rozhovory, nějaký tvoje výstupy, nikde nic není. Že jo, nikde že nic, jo. Na YouTube jsem našla jediný rozhovor z České televize z roku 2015, kde právě byla i ta reportáž, nějaký akce, někde, nějaký demonstrace, kde byla právě i ta Jana Černochová tam promluvila. No a byl jsi tam ty, jakože si to zřejmě organizoval a to bylo všechno. Tam tě ta paní redaktorka velmi manipulativně jakoby vyslýchala. Jo, takhle stano. Jo. Ale to, podívej, cenzur, já sám nevím, kde to je, jo. Samotná mi to občas mrzí, protože člověk by to vzpomínal, že jo. Oni opravdu důkladně promazali, ale jsi takový jako, jako byl v ten Tommy Robinson. George Orwell napsal výborný návod pro tyhle lidi, že jo, 1984 a ono to podle toho opravdu jede, upravuje se minulost, jo, promazávají se, mizej filmy a dokumenty, které byly online. A jestli je to až tak zlé, to já vlastně nevím, jo, protože člověk, když něco hledá, tak já jsem říkal, občas bych se podíval, ale zase nejsem takový narcis, abych hledal sám sebe, jo. Nic není. A ona je docela škoda v tom případě, což škoda. Takže počkej, řekni, takže byly nějaký rozhovory, existovaly videa? Bylo, si... jako samozřejmě, jo, tak to. Druhá věc je, že samozřejmě, zavržen i chlasteneckou scénou, jo, postupně. A takže je možné, že ta tvorba, řekněme, nemainstreamová, tak nějak mizla taky z důvodu... Počkej, takže nám ten rozhovor taky možná jako zablokujou? Kdo? Někde třeba na YouTube, nebo... Já fakt, no tak takhle na YouTube. Na YouTube se cenzuruje... Na YouTube se cenzuruje fest, jo, to bys mohla vědět, jo. Ani netak, nemyslím si, že ani tak na tom českém, že? Ale... Když seš prostě americký chcimír, tak nemáš šanci navut na YouTube, jo? Po těch se teď jde hodně. A dělal s tebou ještě někdo někdy přede mnou rozhovor? Tu a tam jo, to zase jo. To zase.
ale dlouho ne. Nespomeneš si na jméno, kdybychom, já, pro zajímavost, chci se to pak podívat, jestli se to dá dohledat, nebo jestli to skutečně zmizelo. Jo, jako, teď myslíš, ne jako velká média, ale no, klidně prostě takovýhle ty takovýhle lidi. No jasně, ale to je teď hrozná ostuda, že si nemůžu ty jména vzpomenout. Jo, tak to pak můžeme. Franta Kubásek třeba, jo? Jo, dobře. Tak jo, a ten se pak potýkal s neskutečnou cenzurou, to je pravda, a no. Vlastně do dneška potýká. Se na, rozumíš, na Dezoláty musí být přísnost, to je jako konečně tady zažíváme jako no. To souhlasím. Takže moje další otázka je, kde všude jsi se setkal s tou cenzurou? Na úplně všude. To je jednoduchý. V podstatě od té, začalo to je zajímavý, začalo to na iDNESu. Já jsem tam měl blog, jo, který jsem začal dělat v roce 13, to znamená dávno před tou první demonstrací a tak. A tam jsem ty věci psal jako poměrně jako chytřeji, než tady si povídáme, nebo než řekneš někde v televizi. A nebylo to jenom o chamatánek, ale bylo to prostě o společnosti, o přírodě, o lidech, o sexu. Jo? A ten blog byl zároveň takový jako trošku deník a trošku jsem to používal, když jsem nechtěl někomu něco úplně dlouze vysvětlat, tak jsem ho poslal, jo? Tak to vidí. No. A ono to funguje, jo? Prostě tady to máš sepsaný, jo? Jsem tam taky psala, než mi začali vyhrožovat, že to je můj poslední příspěvek. Ten blog, člověče, skončil taky jakoby ze dne na den, ale tehdy ještě měli jakoby výmluvu. A ta výmluva byla, že bloger nesmí být politicky angažován, jo, jakoby. A to, že tam blogoval tehdy ministr financí, tehdejší Babiš a půlka ODSky, to jako nevadilo, jo, ale prostě já jsem byl nějak asi špatně politicky angažován, takže jsem nejdřív samozřejmě varovaný. Oni nakonec ty pravidla si upravují naprosto podle toho, jak se prostě chce. Mají tam takový formulky, který si se dají ohnout na cokoliv a můžou to využít proti tobě. A ve finále ti třeba řeknou na tom iDNESu, že prostě nemůžeš publikovat, protože jsi měl ráno hnědý boty a modrou košili. No, a to je špatně, protože oni zrovna určili, že to je špatně. Jo, takhle jsem na tohle jsem s nima přišla, když jsem se s nima opravdu dohadovala ve 14 e-mailech. Takže jsou to sičáci. Nic. Jsou to sičáci a já bych tady, já jsem byl dokonce jednou bloger roku, jo, nebo možná objev roku, nebo něco takového. Skokan roku, tak jak tomu říkali. A krátce poté jako kaput, jo, takže nezájem. A vzpomněl jsem si na to teďkom, když Přítele Veličku zrušili, víš, takového toho ostravského něco blogera, ale včeličku, veličku, Ježíš Maria, to no víš. Počkej, ty myslíš větvu? Větvičku, no, větvičku. Velička je taky. Vládíka samozřejmě znám, ale to řekl velička. Ten je taky, a ale přitom vy jste větvička. Takový vtipný, vy jste větvička a konovička, jo, víš, a Honza se mi vždycky doma směje, můj muž, vždycky říká, tak kdo to bude dneska, větvička, jedlička, konovička, a ještě znám vodičku, jo. Jo, vodička, jo. Zdravím, Milana. Zkrátka a dobře. Teď ho zablokovali nechutně, protože to byl jejich nejoblíbenější. Ne, to byl on bloger, opakovaně snad 10 let za sebou vyhrál. Zlatý Slavík, no. A já jsem Zlatý Slavík i dnesu. Protože jsem mu samozřejmě záviděl, že ještě může blogovat, jo. Tak co je hnusná vlastnost, ale hold, nikdo nejsme svatí. Tak jsem si říkal tak cynicky, a to byl tak opatrný, jo. A to byl tak, že tady je to jedno, tady může být jako sebeopatrnější, ale systém tě odhalí, že jsi Dezolát a prostě sejme, jo. Ano. Ale na tom je to šílené a to je postřeh, který není můj, ale Vidlákův, jo. Ten systém nebere zpátky. Všimni si. Už nikdy nebudeš mít jako blog na iDNESu. Martin Konvička už nikdy nebude mít profil na Facebooku. Leda, že by se změnil tu černošku nebo něco takového. A šílené na tom teda je, že ten systém si vytváří víc a víc a víc jako nepřátel, jo? Protože oni podle mě si ani neuvědomují, že... Nakonec požere i vlastně je samotný, No, nutně, jo, to samozřejmě známe to z historie, že jo. Jak co se dělo věrným stalinistům, když prostě přišel jejich čas, že jo? A známe to prostě nakonec z jaké historie. Ale tady ten systém asi fakt nebude mít jinou možnost, než rozpoutat velkou válku, jo? Protože mu se v jednu chvíli stane, že už jako úplně všichni lidi budou jeho nepřátelé, jo? A co dál, že jo? Nechci být jako... No, teď je vidět ta maila, k tomu se taky dostaneme, ale jinak teda, ty máš ale účet docela funkční na Twitteru, díky kterému jsme se nakonec vlastně tady spojil. A myslíš, že to je kvůli Elonovi? Dřív se ho tam taky nemohl mít? Dřív jsem ho tam měl, ale nebavil mě, jo, protože neustály nějaký bany a tak. Je to určitě díky Elonovi, no. Je to lepší teďka, určitě. Díky Elonovi tady. To jako
No ne, tak já myslím, že bychom se našli. Asi bychom se našli někde přesně. Nemůžeme toho chlapíka tak přechvalovat. Ale jo? Já ho miluju, takže. Jo, ty ho miluješ. Já mu nemůžu odpustit ty, víš co, ty elektromobily. To no je... jo, no. Ale tak to zase, já už jsem je odpustila. Jo? Jezdíš elektromobilem? Nejezdím, ale mně se strašně líbilo, jak prostě si všichni tady ty, jak se jim říká, liptardi a tady ty lepší lidi měnili fotku a dávali si do úvodky toho Elona a tu jeho Teslu a jak letí na měsíc a všechny ty jeho prostě všechno, co vymyslel, všechno, za čím stojí, úplně absolutně adorovali. ve chvíli, kdy Elon prostě řekl, že Twitter bude prostě svobodný, že vrátí účet Donaldu Trumpovi a spoustě dalším lidem, tak najednou to mizelo z těch úvodek a z těch profilovek a najednou Elon byl špatný, nebo Elon, někdo říká Elon. Ty jejich lásky jsou velmi jako takové, řekl bych, přelétavé. Jo, najednou to vidí, a to samý vidíme mimochodem i teďka, k tomu se chci dostat. Izrael a Palestina. Já vůbec teda se do toho nechci úplně nějak pouštět. Já neříkám, že tady do toho tématu vidím a obávám se, že zase je spoustu lidí, kdo prostě tvrdí, že jo, a ví prd, jo. Nicméně, my jsme se domlouvali vlastně tady na tom rozhovoru 4 dny předtím, než se to tam teďka znovu stalo. Jo, to je pravda, no. Což je hrozně teda jako nevtipný, ale je to asi teda taková náhoda. Asi bychom neměli domlouvat rozhovory, to takže prostě, jo, vždycky se chviličku předtím, kdy prostě tohle to začalo. A na tom teď najednou vidíš, jak se mění ty názory těch lidí. Jak se to mele mezi sebou. Ten, kdo prostě byl, já nevím, na straně Ukrajiny, tak dneska je na straně Palestiny. Jo, nebo na straně Ukrajiny, já nevím. No, jo, rozumím, víš, no, tyhle ty různý jako skalní vlaječky, skalní mizí, ukrajinský no. Vlaječkář a já nevím co, úplně prostě fanatik najednou podporuje třeba Palestinu a říká, no podívejte se na to, tam jsou taky civilisti. Jo, já neříkám, protože já to říkám taky, že tam jsou taky civilisti, jo. Ač jsem si prostě změnila hnedka první den jako profilovku a nedělám to, tak jsem si tam dala izraelskou vlaječku, protože prostě je to otřesný. Je to já jsem zase v tom korzetu, než tou izraelskou vlaječkou, jako to jako zase já jsem zase, počkej, ale tohle není fakt strané, já jsem včera, ne, ne, včera jsem viděla není, další videa není, nějaký a to se nedá slovy popsat, co se tam dělo za odporný zvěrstva. Tak to, sranda to vůbec takže, není, jo. A jenom jak pozoruješ teďka ty změny najednou těch lidí, že najednou se někdo vstane a řekne, hele, ale ono to není černobílý. Najednou pan prezident vyjde s tím, že by se mělo jednat jako v míru a zasednout ke stolu. Jo, najednou. Přitom to já, je. Třeba, která jsem tohle taky tvrdila ohledně třeba rusko-ukrajinského konfliktu, že nechci, aby tam umírali další vojáci, že prostě je mi těch kluků líto na obou stranách, protože jsou to lidi jako my. No. Tak já jsem byla chcimírka okamžitě označena za proruskou, jako, můžu to říct, svoloč, že to všichni víme. Protože prostě jsem nechtěla dál, aby ty kluci válčili, aby tam umírali. A teď najednou kdo řekne, že by měla prostě Izrael a Palestina usednout k jednomu stolu a domluvit se, tak to je v pořádku, to je vlastně... No, dívej, teď je to v pohodě. V pořádku to je celou dobu samozřejmě, jo? No? Kdokoliv provokoval tu ukrajinsko-ruskou válku, patří do pekla, jo? Ale a posiloval a přifoukával, a co si budeme povídat. No, ale to, co se stalo v Gaze, na Blízkém východě, nechtějí po mě nějakou analýzu, jo? Jako tam je to prostě obrovský bordel, jo? Ale a samozřejmě obrovské zvěrstva a ty nejhorší, bych tak řekl, ti nejhorší fanatici teď z té arabské strany, jo? To rozjeli, ale teď už to jede svým vlastním vývojem a hrozí tam a tady se odvolám na zkušenější, třeba plukovník Douglas McGregor, Američan teda říká, a chci mír, říká, že tam to má potenciál na opravdu velkou válku, pokud se do ní pustí všechny ty lidnaté a jaksi vyzbrojené země kolem. A co je nejhorší, nebo nejhorší, on říká, Spojené státy nemají šanci s tou válkou nic udělat. Nikdo nemá šanci s tím nic udělat, protože tam jsou prostě pozuby ozbrojené armády na všech stranách a pozuby ozbrojené jaksi militantní skupiny na všech stranách, které neznají žádná pravidla, že jo? A pokud se to, ono už se to tam rozjelo, jo, ale tam je potenciál eskalovat až k úplnému prostě zničení. A dále, tentokrát snad poprvé, je ta situace taková, že ten Izrael může prohrát. Jo, protože prostě ty síly proti němu jsou příliš veliké. Amerika nebo Západ je chudý, zbankrotovaný a vytřepaný ze zbraní. Jo, protože všechno samozřejmě už dávno zhořelo někde v Donbasu, jo. A
Prohrávající Izrael by ovšem znamenal atomovou válku, jo, protože oni nemají jinou možnost, když do moře se nahnat nenechají nebo vyvraždit. Jo. A jakmile by začala atomová válka tam, v prvním UMOU, jo, tak potom by vlastně už nikdo nebránil dalším konfliktům co rozjet, protože už by nebyli první, nikdo nechce být první tady s tím svinstvem. A tím pádem jakákoliv vyjednání jsou prostě jediná možnost, jo, protože tentokrát skutečně asi by to ten Izrael mohl prohrát. Jo. Jasně, tak já taky, jak říkáš, taky souhlasím s tím, že pokaždý by se mělo jednat u stolu a ne, no, ale neřešit to eskalací. Jednat s Hamasem nic snadného, jo, ale tam by spíš těmi prostředníky měly být ty země typu Egypt, Turecko, a jak je nemusíme mít rádi, jo, to v tuto chvíli úplně jedno, protože tady jde o to, že ty země mají, já nevím, o Turecku konkrétně, je schopno poměrně rychle zmobilizovat 2milionovou armádu. Jo, to nemá nikdo, to nemá ani Rus v tuto chvíli. Jo. To znamená, to jsou mocnosti, kterých jsme si tak nějak nevšimli. Jo. Amerika nic takového. Jenomže na které straně teďka Turecko? Že? Lavíruje samozřejmě, jo, nebo lavíruje, respektive ten, říkám, jak, není mi to sympatické, ale je to ten třetí vzadu, jo. Je to ten, který má všechny trumfy v ruce. Jo. Myslím ve všech těch konfliktech. Já vím, no. No. Teď vlastně ale na tom všem vidíme. Dá se říct to, na co ty jsi už před těma 10 lety upozorňoval. Teď vlastně v souvislosti s tím izraelsko-palestinským konfliktem najednou vidíme ty dopady té migrační politiky třeba Angely Merkel, jo, a jejich nástupců a jí podobným politikům. A teď já se tě zeptám, jak si vysvětluješ tu motivaci. Čí motivaci? No těch politiků, tu výtačskou takhle jako, jo, že prostě hele, bez absolutně, bez nějakých stupních kontrol, nějaký legalizace. Jordánko, to se dá vysvětlit jenom prostě nebetyčným kreténismem, jo, tam nenajdeš žádnou... Musí byl nějaká motivace. Žádnou racionální motivaci. Někdo si myslí, že to je proto, že ty nově příchozí samozřejmě jsou vděční za to, že třeba to Německo přijme, tak potom mají volební právo a budou je volit. To je dobře, no, ale tak to všechno si můžeme tak nějak představovat, jo, různé racionalizace, vlastně vysvětlovat si to nějak rozumně, ale já mám obavy, že tady žádný rozum nehraje roli, jo, že... A podívej, já mám ještě jednu, odbočím, ale hned se k tomu. Ty víš, že já jsem v podstatě zoolog a ekolog, já se zabývám ochranou přírody, profesionálně, jo. A možná si všimla, že teď najednou máme tady strašně moc úplně nových a úplně největších ekologů, jmenuje se Fiala, že jo. Černochová, Langšáglová, jo? Nikdy si od nich nic takového neslyšel. Jo? Ale ti lidi prostě dostanou befel, že to se má, že to je správné, že takhle to dělají všichni, takhle žváň, jo? A tak takhle žváň. Vůbec nemyslím na následky. Jo? A konkrétně v té ekologické politice, to, co dělá Evropská unie, že jo? Říká tomu Green Deal, je opravdu dobře vypracovaný návod, jak zlikvidovat evropskou přírodu, ekonomiku, všechno a nepomoct klimatu ani náhodou. Jo? Prostě, aby ani náhodou to nemůže fungovat, ale škodí to. A já si myslím, že v té výtačsko-multikulturní politice to bylo prostě stejný. Jo? Ano, budou tady síly, byly tady vždycky, které chtěly ničit, rozesírat, jak se říká, jo? Ať už nějaké finanční skupiny nebo prostě mstiví oligarchové, jo? Ale nepředstavuj si spiknutí, je tady prostě pár, nebo spiknutí, vždycky je nějaké spiknutí, ale nepředstavuj si nějaký všemocný, pár škodičů, kteří mají vliv, a pak prostě tohle to tupé stádo, které si říká politici, jo, ale ve skutečnosti jsou to loutky, jo. Loutky takové ty prostě beztvárné. Takže myslíš, že to prostě byl zrovna takový líbivý populismus? Líbivý, částečně líbivý populismus, částečně, když se podíváme zpátky, částečně asi opravdu zájem některých sil v Americe a jinde oslabit Evropany. No, protože ono, jo, vlastně ty, když jsi byl proti tomu, tak vystupoval si proti tomu, pokud jsi byl vidět, tak jsi byl označen za xenofoba, což teda znamená jako strach ze všeho cizího, to znamená i jako k ostatním jako cizím národnostem, to už jsme se tady bavili, že prostě rasista nejsi, nevadí ti černoši, nevadí ti řeknu Romové třeba, nevadím ti já ze čtvrtky Bulharka, že jo, a prostě... Bulharka jsem celé Srbka, to je Bulharka. Ještě, no, tam mám ještě jenom předky od otce, takže já jsem ještě víc tak jako zmíchaná, takže já ti taky nevadím. A odkud jste byli v Bulharsku? Od jugoslávských hranic. Jo, jo, no.
Takže tam to je vlastně takový trošku, no. Ale o tom se teďka nebavíme. To, chtěla jsem zase se trošku rozvětvila, to bude muset možná vystřihnout. Nemusíš. To já jsem chtěla říct, že to není prostě o tom, že by tobě nebo lidem, kteří tě jako podporujou a tak, vadili lidi, kteří vypadají jinak nebo ne, jsou z jiné kultury. Že to chtěla jsem říct, že já nevím, máme tady třeba mraky Asiatů tady, že jo? No. Jo. A jako s nima samozřejmě existují nějaký podsvětí, mafiánský různý, já nevím, co jsem kde slyšela, že si co mezi sebou řežou a navzájem se vydírají samozřejmě. Ne, tak tam ale není... viděl jsi někdy prostě, že by Asiati tady jako si nějak vy silou, násilně nebo teroristickýma útokama vydobývali svoje nějaký zvyky a svůj ne, tam kultur? Prostě není ta expanzionistická ideologie, která za tím islámem je, jo. A nejen ta expanzionistická ideologie, takhle jsme si to vysvětlovali v dobách naší velké aktivistické slávy, ale možná i ta opravdu vadná ve smyslu patologická společnost. Hmm. Jo? Protože ti, to není jenom co si přečtou v Koránu, oni nečtou, že jo? Ale mnozí z nich, ale do značné míry co vidí ve svých rodinách, jo? Jak v jaké společnosti vyrůstali, ale to je samozřejmě dáno tím jako mahometánským základem, tím islámstvím, jo. Ale řekl bych, už to vypadalo, že ty věci půjdou nějakým způsobem se rozmělní a bude to dobrý a nakonec, já teď myslím na Blízkém východě, a nakonec budou ti největší radikálové pobíhat po švédských a německých městech, jo. Skutečně jsem začínal být optimista v tomto směru, no a to, co se teď stalo. Prostě, no. A, ale samozřejmě, bude to souviset s tím obecným rozjebáním světa, jo? S tou, které začalo samozřejmě, nebo začalo ne, ale projevilo se natvrdo v únoru 22 na Donbase. A teď opravdu je zajímavé sledovat, jak to všichni ti naši publicisté a tak, pozor, kteří vždycky věděli, vždycky měli ty nejlepší noty, vždycky věděli, kdo je xenofob a kdo je nepřítel, tak jak jsou teď zmarnění, jo? Protože ten svět se opravdu vymkl. Stará pravidla neplatí, jo? Západní hegemonie padá, co si budeme povídat. Nová pravidla se teprve tvoří a je to extrémně nebezpečná situace. No tak já bych možná na závěr řekla, mám pocit, že tady všechno důležité zaznělo už. Asi jo, už to... jenom jsem četla, že si takový, když už jsi takový znechucený a občas teda ještě někde vyhodíš nějaký status, tak píšeš, že budeš, že se uchýlíš někam daleko do bezpečí. A že budeš nejspíš chytat ryby někde v nějaký exotický řece, nebo jak je to tak. Počkej, kam bys jako pak kdyby bylo nejhůř, kam bys jako doporučoval prchnout, kdyby bylo bezpečí? Ale jsou to samozřejmě jenom takový keci, jo. Ale řeknu ti to tak, nikoliv do Latinské Ameriky, protože tam bude tolik Čechů a Němců a tak, se tam prostě, že tam, jo, tam budou všichni s těmi problémy, takže přemýšlím o subsaharské Africe. Přemýšlím vágně, jenom je to takový jako je sen, jo. Což jako přesně to místo pro toho rasistu a xenofoba, jo. Ale souvisí to, že bude bydlet v Africe. Souvisí to spíše s tím, že, že si prostě říkám, že tady v ten... není plán, jo, nebo tak, neděje nic takového, ale říkám si, že tady bojovat za frajery, kteří ještě nedávno chtěli všichni dáhnout proti Rusku, jo, mám pocit. Teď, jestli se nemilím, se budou... Mahometáni nějak likvidovat, deportovat a tak. Věci, které... pořád, říkám, no, ale tak... hezky, jako, ale věc, která prostě teď se v mainstreamu prostě ozývají věci, které před 10 lety, které jsme si netroufli říkat před 10 lety, jo, jako prostě jenom pokud jsme nebyli v obzvláště dobré náladě, tak jsme si dávali velice tak, pozor, jo. Ono to je, jde o to, kdo to říká, že jo, tak ten najednou může říkat a tak. No, jasně. Já bych se ještě vrátila k tomu, to je jedna z věcí. To jsem možná ještě chtěla probrat, jak říkáš, člověk by tady bojoval za něco lepšího, za tu lepší republiku a tak, ale když vidíš jako i tu rozpolcenou vlastně tu naší, ono už se dneska říká pravice a levice, ale... Ne, no, dneska jako, prostě... Když řeknu tu naší bublinu, tu jako konzervativní jako scénu... My jsme to konzervativní, tak... jo, dobře. Ne, to je ta prča, že no, takhle... Tak, jak to máš nazvat, jak to máš nazvat, víš co? Tak prostě ta naše bublina, když to vidíš, že ty lidi v tom našem spektru, teda když to řeknu takhle,
názorovým třeba, tak se mezi sebou potom dohadujou za každou kravinu a nedrží po spolu. Tak ta společnost je rozklížena celá. Tak tě, jo, prostě, tak, se ti, tak tě to tak znechutí, že si pak říkáš vykašlat se na to a jet si jako odstěhovat se někam do bezpečí a tam si v klidu jako... Fakt nejde o to bezpečí, fakt jde spíš o to, že rozumím, že mi přes 50 let, tady jsem vědecky toho dokázal dost a ještě něco dokážu, ale přece jenom ten svět nějak skončí, nebo ne svět skončí, ale teď jsem myslel nápady a inspirace tak, jednou počkej, tak nám řekni ještě, čím se zabýváš v té profesi, co zkoumáš? No jasně, ledacos, ale momentálně se primárně zabývám dopady refaunace velkými kopytníky na hmyz. Mm-hmm. Znáš Milovice, jo? Jak tam jsou ti pratuři a to koně a tak. No tak tam máme trvalé plochy a tam se díváme, asi tam jsou motejly a tak. Mm-hmm. A je to mimochodem souvisí, je to hodně důležitá věc podle mě, protože celá ta úvaha je o tom, že nebýt lidské civilizace, tak by v Evropě, v Americe, v Ázii bylo zhruba stejně hodně velkých zvířat, jako dneska vidíme někde v afrických národních parcích. Víš třeba, to si málo lidí uvědomuje, ale víš, že tady v poslední době meziledové, to znamená, když bylo stejné klima jako teď, stejné rostliny, stejní drobní savci, jo, jenom tady nebyli Homo sapiens, ale neandertálci tady tehdy byli. Víš, že tady tehdy žili sloní? Ne mamuti. Mamut víme, jo, to je doba ledová, zima, sníh, kůže. A tady žili i sloni, jo, dokonce to byl poměrně blízký příbuzný slona afrického, a byl větší, jo. A byl větší než ten dneska v Africe. No a my si, jako, já jsem vždycky se zabýval tím, jak udržet v krajině, v naší nebo v nějaké jiné, některé ohrožené druhy hmyzu, jo. A motýlu hlavně teda, jo. A ona hrozná spousta hmyzu, který se nám líbí, je ohrožený, má takové jako divné nároky. Jo? Třeba vyhovuje mu často kácený strom, jo? Okusovaný keř, když to tak řeknu. A tak my jsme si říkali, co léta jsme si říkali, co byl ten faktor, jo, dneska se to dělá sekirou, jo? Ale co byl ten faktor, který umožnil tady těm zvířatům, těm motýlům a kytkám tady žít, když tady nebyli ti borci s tou sekirou. A oni to asi byli velký zvířata. A celý to staví jako z hlavy na nohu, to kolumbovo vejce, jo. Tady byla taková ta představa, že to byly nějaký prostě hustý hvozdy, pralesy a v nich poměrně málo zvířat a myšleno velkých. A to bylo nejspíš úplně naopak. Takže momentálně se, jak jsem léta zkoumal ty vztahy k té sekyře a k té kose a, a k tomu, jak správně pokosit louku, aby byla bohatá na hmyz a tak, tak teď jsem jako z toho vykročil a nejvíc mě zajímají ty krávy, koně a tyhle věci, jo. A proto jsem zmínil tu Afriku. Jasně. Zkoumáš tady přírodu, ale přitom nemáš rád ekologické elektromobily. Jak je to možný? Protože první věta termodynamická, jo. To si nemusí vysvětlovat. Ta energie se musí někde vyrobit, někde uskladnit, někde přenést, jo. To znamená, na každém kroku máš ztráty. A v neposlední řadě prostě my petrolheadi něčím takovým jezdit nemůžeme, jo. Dobře. No, takže to máme všechno. Já ti moc děkuju. Já ti moc děkuju za rozhovor. Pojďme se ještě někdy třeba. Já jsem tě rád viděl, Jordi. Uvidíme.